3 minuty, Quentin. Aliance, můžeš zavolat mámě? Příští promítání je v 11.30. Náměstí Place de Vosque je 0,3 kilometry daleko. Aliance, kdy přijede příští autobus? Za 3 minuty. Uf, nepropásnu let do New Yorku. Oh, pravá Aliance, můžeme se vyfotit? No jistě. Díky. Aliance, ukaž mi, kde je rozkopaná silnice. Stavba hlášena za 800 metrů na Rue Gay. Oh, já jsem roztržitá. Peněženka je doma. Oh, Aliance, a osobně pojď na stup. Dnes pojedeš zadarmo. Být trénována olympijským medailistou bylo úžasné, ale musela jsem odmítnout. S tenisem mi už nezbýval čas na moji charitu. No, občas přijdou dny, kdy prostě všechno vyjde. Je úžasné, jak rychle ses zapojila, Lailo. Jsi tu jenom pár týdnů, ale jako bys byla v téhle třídě od začátku. Za to vděčím vám, Sabine. Je škoda, že vaše Marinette se neobtěžuje využít vše, co jí můžete naučit. Marinette už toho má bez tak až. Pozor, Aliance bude instalovat aktualizace. Potrvá to jen chvilku. Aktualizace dokončena, vítej. Jsme Kagami a Adrien. Od teď to budeme my dva, kdo ti bude usnadňovat život. Protože spolu jsme vždycky silnější. Oh, jistě, aktualizace. Vlastně jsem vám to dneska chtěla říct. Tyhle lekce mi zcela otevřely oči. Už mám dost té slávy a mého povrchního propojení s lidmi po světě. Navrhla jsem tuto změnu avataru. Takhle se budu moct nyní naplno věnovat své vášni pro malování. Se skutečnými přáteli. Díky, Sabine. Jste pro mě jako matka. Někdo čeká u brány. Mohl jste mě upozornit? Neřekla bych, že tahle náhrada byla v naší dohodě. Jako tvář značky Gabriel. Byla si tváří značky výměnou za poslání. Měla si přece držet syna od špatné společnosti. Selhala si. Syn se zblížil s Marinette Dipánčengovou, jejíž vliv je na něj příšerný. Ale vnukla se mi výborný nápad. Vytvořit pro syna nové a příhodné spojení. Proto bude Kagami Tsurugi novou ženskou tváří značky Gabriel. Je to dokonalost sama. Nyní už jen zbývá zvětšnit tento výjev, dokud to nebude pravda v očích všech. Tedy úplně všech a dokud Marinette Dipánčengovou nezničí žárlivost. Ale co teď bude se mnou? Zůstaneš tím, čím jsi. Nulou. Tak silná nenávist je lákavá. Ale svěřit moc někomu, kdo mě tak nesnáší, by nebyl dobrý nápad. Mně se tak snadno nezbavíš, monarcho.